Česká Eva. Jedu domů. Vítáme vás ve vlasti. Důkladně prohledat. Co má tohle všechno znamenat? Tohle objevil chlorid železa, kódovací tabulka. Proč jsou kolem ty stráže? Měla bych ti něco vysvětlit. Buď vyzvíte, jaké má destinová spojení na odboj, nebo půjdete ke zdi. Je ve velkém nebezpečí. Tak já jsem mrtvá. Chystají na tebe past. Využít madam jako volavku. Nesahy na mě! Jste začen. Takovou špinavost neudělám. Je válka. Božská Ema. V úterý ve 20 hodin na CS Filmu.